Hlavní město Jihomoravského kraje Brno a sídlo společnosti Shangu Ecole se stalo na konci června místem návštěvy a společného jednání představitelů čínské provincie Shanxi Xi'an a před rokem vzniklé česko-čínské společnosti Shangu Ecole. Čínská delegace zde byla na pozvání státních orgánů Jihomoravského kraje. Právě z této provincie, která má 37 milionů obyvatel a jejímž hlavním městem je Xi'an, pochází společnost Shangu, která je vlastníkem známého výrobce turbín a energetických celků, firmy Shangu Ecole. Při společném jednání se představitelé provincie Shanxi a Shangu Ecole vzájemně informovali o možnostech další spolupráce, která se může odehrávat nejen v oblasti obchodu a dodávek energetických celků, ale také v oblasti kultury, sportu a investic. Celé jednání řídili manažeři společnosti Shangu Ecole. Obsáhlou prezentaci různých možností, zejména obchodní a vědecko-technické spolupráce, představil generální manažer společnosti Shangu Steam Turbine. Hovořil hlavně o možnostech dodávek nových zařízení pro energetiku a různé oblasti průmyslu. Dalšími prezentujícími byli vrcholoví představitelé společnosti Shangu Ecole. S historií a úspěchy společnosti přítomné seznámil její zakladatel, profesor Stanislav Veselý. Další prezentaci měl připravenou současný generální ředitel Shangu Ecole Jaromír Kříž. Hovořil především o současné produkci a budoucím rozvoji exportu, který může rozvinout další možnosti spolupráce. Dalšími prezentujícími byli představitelé čínské strany, zejména pak její vrcholové osobnosti. My jsme hlavního představitele provincie Shanxi požádali o rozhovor. Navštívili jsme Českou republiku v návaznosti na návštěvu čínského prezidenta, která proběhla v březnu. Před několika dny navštívil český premiér Čínu. Já osobně reprezentuji provincii, ze které náš prezident pochází, a přišel jsem zde realizovat program, který byl navržen na nejvyšší politické úrovni. Potenciál spolupráce vidím především v těchto oblastech. Jednak je to budování dopravní infrastruktury, včetně letecké dopravy. Jsem toho názoru, že letecké spojení do Číny nestačí a mělo by se nadále rozvíjet. Další oblastí je obchod. Přijela se mnou delegace se zástupci velkých korporací, kteří se zde v Jihomoravském kraji zúčastnili řady obchodních jednání. Věřím, že to dopadne na úrodnou půdu. Dále bych se rád zasadil o výměnu studentů vysokých škol a vybudování českého centra v naší provincii. To vše se bude odvíjet od memoranda vzájemné spolupráce, které jsme dnes na krajském úřadě podepsali. Spolupráce mezi firmami Shangu Ecole a čínským Shangu je velmi pozitivní. Myslím si, že tyto dvě firmy se vzájemně velmi dobře doplňují a tím pádem se obě mohou posunout ve svém vývoji a dosáhnout vyšších cílů. V Číně a v provincii Shanxi máme průmysl s obrovskými potřebami energetických zdrojů. Propojení těchto dvou firem otevírá možnosti, které náš trh poskytuje, a to jim zajistí získání dalšího biznesu. Naše provincie se nachází na počátku hedvábné stezky, což dle mého názoru poskytuje velký potenciál pro další rozvoj oběma firmám. Naše provincie patří mezi ty s nejdynamičtějším rozvojem v celé Číně.
Máme rozlohu 200 000 čtverečních kilometrů s 37 miliony obyvatel. Naše hlavní město je Xi'an, kde se nachází významná památka Terakotová armáda. Máme zde 100 univerzit a 1000 výzkumných ústavů. Další rozhovory nám poskytli manažeři společnosti Shangu Ecol. My jsme vlastně za ten rok proběhli takovou, bych řekl, integraci, protože jsme museli integrovat systémy, které mají oni a které máme my. To znamená, že museli jsme se naučit jejich systém práce, oni se museli naučit náš systém práce, takže tyto procesy tady proběhly, nebo ještě stále probíhají, protože za rok se nedá sjednotit dejme tomu, fungování společnosti v české a fungování společnosti čínské. Tyto procesy neustále probíhají a budou probíhat dále. Je tady přítomno v České republice v Ecolu 5 čínských specialistů, kteří mají za úkol tu integraci provádět. Jeden je zaměřen technicky, druhý je zaměřen ekonomicky, třetí je zaměřen jako konstrukčně. Takže ta spolupráce tady probíhá a probíhá ten hlavní úkol, který jsme si dali, to znamená, to je ta unifikace parních turbín. Ten úkol probíhá, na to je nasazeno poměrně velké množství konstruktérů a je to, ten úkol je důležitý nejenom pro nás jako pro Ecol, ale je důležitý i pro tu spolupráci s tím Shangu, protože chceme se dostat na čínský trh, kde jsou ceny o 20 až 30% nižší, než jsou ceny v Evropě. Během toho prvního roku bylo relativně dost změn spíš v přizpůsobení se společnosti, protože společnost Shangu je kotovaná na burze a například musíme dávat měsíční finanční hlášení, které předtím nebylo. To znamená, podařilo se nám integrovat vlastně tady v této oblasti a myslím si, že rozhodně, co se podařilo, tak to trošku sladit nebo udělat dobrý postup ve sladění těch vzájemných rozdílných kultur. Z začátku to nebylo jednoduché, ale když se na to dívám zpětně, tak si myslím, že to jde hodně dopředu a že se nám snaží přizpůsobit. V současné době se nás snaží podporovat právě i z projekty, které jsou do Evropy a to je pro nás taková výhoda dost velká, kterou můžeme prezentovat a kde nás to vlastně posouvá kupředu. V současné době děláme na nějakých zakázkách na Slovensko, na turbíně na Slovensko, dokončujeme některé akce v Polsku. Začínáme projekt, který je v Saúdské Arábii. Jedná se o kompletní dodávku energetického centra pro nový cukrovár. A chystáme projekty v současné době do Chorvatska, připravujeme se do Polska, kde bychom měli dělat projekt pro spalování RDF a něco podobného vlastně i v České republice a potom ještě Srbsko. Další oblast je Bělorusko a samozřejmě Čína, kde jsme již loni dali prvního našeho obchodníka, který tam přímo pracuje a během příštího měsíce vlastně bude druhý obchodník, takže ten se bude specializovat na tento trh, abychom byli schopni dodávat i do Číny a tam bychom chtěli právě dodávat biomasové celky. Celá návštěva čínské delegace ve společnosti Shangu Ecol potvrdila další možnosti rozvoje již probíhající česko-čínské spolupráce.